Já vás vítám u druhého dílu, nebo mého druhého dílu, tady z 11. expanze ve hře SnowRunner, což je Skandinávie. My tady jsme s tímhletím terénním volvem, třínápravovým, průzkumnickým, a já jsem říkal, že si tady dojedu pro tenhle ten přívěs a že bychom udělali tento úkol, což není západní blokáda, to jsem si tady jenom objevil, protože to, ty blokády budeme určitě taky někdy dělat, ale to je, který je to, teď jsem teda, jo, tohle je ono. A máme tenhle ten přívěs sebrat a naložit sem ke srubu. Což jako není úkol nějak složitý, potom mám připraveno něco jiného, ale nejdřív teda naberu ten přívěs. Nevím, jestli jsem neudělal chybu, že jsem do té vody zajížděl, že jo, věru snad, ale doufám, že jo, no, tady to projedem prostě touhletou cestou tady prapodivnou mezi mokřinama a dovezem to tam, kde už jsme minule byli. Plus teda pak odbočíme tam k tomu srubu a tím by měl být úkol splněn, si myslím. No a pak mám teda, jak jsem říkal, už něco jiného připraveno. Já jsem koukal na ty úkoly a přišlo mně nejlepší, že další, co bychom měli udělat tuto chvíli. Protože my tam máme nějaké skladiště, jedno v tom městě, kde toho moc jako není. Jo? Takže já jsem hodně přemýšlel, co s těma surovina, to nevím, jestli jsem si vybral dobrou cestu, teď jak na to koukám. Co s těma surovinama udělám, já jsem to měl asi tady v oběd zleva. No, no jo, no, člověk míní. No jo, to jsem si nějak neuvědomil, že tady tahle ta zkratka mě spíš zpomalí, no to je jedno. Jo, abych se vrátil zpátky, jsem odbočil, tak s těma surovinama mně přišlo nejrozumnější nepouštět se do nějakých oprav mostů nebo blokád, ale spíš si otevřít skladiště. Jasně, tady jedem v pohodě. Jasně, tady to šoupnu tak pak doprava, tady musím přejet řeku. Jasně, před benzínkou doprava. Já bych si měl dotankovat, už moc paliva nemám. Takže odsud ne, tady třeba z toho utility supplies, tak. Já jsem samozřejmě předtím tankoval u pumpy, jo, proto zase mám plný stav paliva. Konec konců v tomhle možná je palivo taky, ale to je jedno. No, takže tam je pak nějaký východní skladiště, nebo co, nemám ho nalezené, takže to nás teprve čeká objevit, ale přitom zároveň tam povezu ty suroviny, které jsou potřeba pro jeho zprovoznění. A tím doufám, že v tom skladišti budou další suroviny, které budu moct použít pak právě na nějaké ty opravy mostů nebo závalů, nebo takhle ty dva závaly, co tady jsou, tak na to je potřeba dřevěný prkna, který my samozřejmě můžeme nabrat z těch rozebrat ty dřevostavby. Jo. Takže to dřevěná prkna se nějak moc bát nemusím, ta je zatím k dispozici mám. Tak kudy tudy, doleva, doprava, doprava. Spíše potřebuju doprava, ty vyplavené ztráty mám já, jasně. Ty si samozřejmě nechám na jindy, ale mě šlo jenom o to, jestli je mám aktivovaný, což bude tamhle ten přívěs, to zase budu mít někam dovést. Můžeme se pak na to taky někdy podívat, ale dnes to nemám v úmyslu. Dnes bych chtěl udělat tyhle ty dva úkoly, to je jenom kdyby to šlo výjimečně, rychle, takže bych hledal ještě něco dalšího, ale moc s tím nepočítám. Tak, světla už můžu. No, jasně, zasnout, ale tady jsem to samozřejmě vzal do skály, což nebylo v plánu. To je takový malinký hodíčko, zatím takový obří přívěs. No jo, no, ale přesto ten přívěs je připojitelný za skauta, že? Že tady přívěs lítá, nic.
Tak, musím překonat tady tu řeku ještě, což samozřejmě bude trošičku s problémy, ale je tady o co se přitáhnout, takže si nemyslím, že bych to nezvládl. Samozřejmě moc se mu nechce, no, boří se tady do toho bahna, ale musí. Musí, tamhle už vidíme cíl naší cesty, tady to prostě vezmu doleva a dovezem to tam a budem mít jeden úkol z krku. Pak teda se pustím do toho skladiště, jenom doufám, že mě nezastaví nějaká nečekaná překážka, že tam s tím nákladňákem dojedu. Jinak nákladňák jsem si teda koupil, skány uvidíte i za chvíli, ale zapomněl jsem při té konfiguraci si tam dát do závěrku diferenciálu, takže to možná bude trošičku problém, ale já mám dojem, že pojedu kolem garáže, takže já se tam můžu stavit a doplnit si tu závěrku pro jistotu, protože si nejsem jist, jestli nebudu potřebovat. Tamhle taky vypadá, že je nějaký skladiště, ne? Se mi to zdá aspoň. Tak, jo, to je ten nešťastný zvrat právě. Tak, díky brácho, teď si můžu užít úžasnou sezónu, i když se pokazí počasí. Já to tady nechám teď momentálně. Co tamhle přímo před náma je? To jako vypadá na nějaký skladiště, že jo? No to je možná ono, takže mi půjde touhletou cestou, no tam asi tu uzávěrku užiju, si myslím. Dobrý, každopádně, já si tu zakázku aktivuju. Je to tady, kde to seš, tady prvá skladiště. A máme tam teda ještě dovést pak nějaký přívěz, což já teda zkusím, ten je tady v garáži, zkusím to zapřáhnout za ten návěs, ale nevím. Ale zkusit to můžu, že jo, tak. Takže tady mám skany, je tam psáno Arcos, protože ono to je, ale je tam další mod, vám tam přidá logo Scanie, takže z toho můžu tam mít Scanie. Nevím, proč teda má řízení na pravý straně, asi je to práce někoho z pravý strany, teda s pravostranným řízením. Teď jsem se do toho zamotal. Práce někoho, kdo má levostranní provoz, to znamená nějakého Angličana nebo někoho, nevím. Australce, nevím, fakt netuším. Tak, takže máme odvést dva válcový plachy, jedny kovový trámy, takže to tady přesně by mělo být. Takže dva válcový plechy, asi nám nejdřív ty kovový trámy a dva válcový plechy. Čím jsme to vybrali, už tady nic takového dalšího není. Ale já se tady prostě otočím a jedem zpátky z Miloskány, ukážu vám ji samozřejmě i z interiéru. Máme tady kameru dozadu. Ta Scania je celý pak vozidel, kde máte různě nápravové varianty, dokonce je tam i pětinápravový speciál nějaký. Ale já jsem si teda zvolil tenhle ten třínápravový táč, s tím, že jsem teda netušil popravdě, že má tu prostřední nápravu spíše jako spouštěcí. Já jsem tam sice hodil, jakože je pevná, není spouštěcí, místo toho mám aktivní odpružení celého vozu, ale to je jedno. Tak, každopádně my teda frčíme zpátky, pojedeme kolem skladiště, koukám, že palubka nám nějak neukazuje, kdyby tam ručičky, no nevadí. Zatím jedem po silnici, zatím je to úplně v pohodičce, bez problému, ale říkám, pojedeme kolem garáží, takže jednak tam chci nabrat ten přívěs a jednak zajedu do garáže a přidám si na ten táč u závěrku diferenciálu. Doufám, že to teda na tenhle jde, protože já jsem si to pak ověřoval na jiným, ale to byl opravdu jiný typ úplně, takže to už jsem tady u garáže, ne, to je ocelárna. Ještě pojedem kolem most, odbočky na most a pak teprve. Dobrý. Mám tady normálně ten klasický návěs ze hry na 5 pozic. Mohl jsem samozřejmě zvolit něco jiného, ale co už.
Dal jsem Scania ten nejlepší motor, co tam má, takže doufám, že to utáhnu i s tím přívěsem servisním, ale uvidíme. Tak tady máme zase vypadlý kus silnice. Byly tam takový ty hnusný zábrany, přes který se blbě jezdí, ale naštěstí ty už jsem si aspoň pro dnešek zlikvidoval. Samozřejmě při příštím načtení hry tady budou znova. Ani nepotřebuju pohon všech kol, nevím te, proč ho mám zapnutý teď. Není potřeba. Tak. Takže já tady zajedu teda dovnitř. Tak. No a jenom si tady to takhle připravím nějak. Odpojím ten návěs a zajedem takhle, odpojit návěs a zajedu s tím do garáže. A podíváme se, jestli tam jde, jo, tady diferenciál. Zapomněl jsem na to, tak. Motor máme, tady nějaký 13 litr, 8 válec se 450 koní. Tak, což samozřejmě není jak jako, je to teda hodně silný motor, ale není to nějak nadměrně přemotorovaný něco, takže myslím, že tu Scanii můžu bez obav používat, já jsem se děsil, jestli to není nějak strašlivě přebůstěný vůz, ale ež, špatná klávesa. To vždycky vystřelí jak z praků, nevíte proč. Tak, připojím ten přívěs. Aspoň jsem si myslel. A teď jsem teda zvědavý, jak to jako pojede. Já bych to tady asi měl zjít vpravo spíš. Teď jsem zvědavý, jestli se nezauzluju hned tady u vrátnice. No samozřejmě ten přívěs je znát, jo. Jede to podstatně hůře. Ale zatím jedem po asfaltu, zatím nemám důvod si stěžovat, jo. Tak, kudy tudy. Jasně, buď to můžu tak, no nemůžu to obět, tady je ta blokáda, takže já to musím vzít tady doprava touhletou cestičkou, kterou už jsme jeli před chvílí, jasně. No dobrý, tak nevadí, nedá se nic dělat, vezmeme to tady doprava, to teda nevím, jak s tím přívěsem to tady zvládnu projet, ale když tak ho odpojím a pak se pro něj vrátím, no to je jednoduché. Ještě ho nevleču po boku, tak je to dobrý. Nepak, už musím jet s uzávěrkou a vším možným. Je ten přívěs tomu už dává zabrat. Tak já si udělám, tady změníme režim zavěšení, abych to měl o něco lépe. Tak, tady to můžu vzít, tady to vypadá méně zabáněné. Teď už aspoň na to vidím, tak už si můžu tu cestu lépe vybírat. Tak, jako zatím jedem pořád, jo, ale ještě jsme taky nedojeli do žádného hodně velkého pláta, ale tamhle nějaký rozslákaný člun, nebo co to je. Nebo to je led? To je asi led, dobře. Jo, takhle dělám trošku zajížky, samozřejmě by to tady šlo střihnout, jo, někudy, ale tady taky to nevemu doprava. Zase vezmu to tady tím obloukem doleva, kde je méně bahna, protože si myslím, že to bude rychlejší, než si tady brodit
rodit bahnem. Ale můžu se mýlit taky, jo. Nejsem dět všejet. Tak. Hezky se vyhýbat bahnu, jak jen můžu. No, tak tady se mu nevyhnu, bohužel. To se nedá nic dělat. Ale snad to překonáme. Skány, věřím. To až dojde na silnici, tak asi zase snížím to zavěšení, abychom to měli více stabilní. A pojedeme dál, zase kousek po silnici, no a pak zase jdem na nějakou tu cestu, která teda vůbec nevím, v jakém je stavu, jelikož jsem tam ještě nebyl. Ale uvidíme. No, benzínky se stavět ani nemusím, protože mám paliva spousty zatím. Tak, takže. Zavěšení dáme zase dolů. A jdem dál. No a měli bychom zase hned někde odbočovat i vpravo. Počkej, houby, já už jsem měl odbočit tady. No ona tady totiž taky jako je nějaká cesta, jo, to je jako těžký říct, jestli tam vede tato cesta nebo tato cesta, tak já se tady otočím u benzínky a vám to tady spodem. Doufám, že si nebudu pak nadávat, že jsem měl jít horem, no ale jako, co no. Tady vám koukám ten radarový přívěs, který teda můžu pak používat k nějakým dalším zkoumání, ale zjistil jsem, že jsou tam, že je tam další minimálně jedna věž. A kam? Hele, to už podruhý, co jsem tu odbočku přejel. Tak. Jo, takže minimálně další kus mapy si můžu odkrýt pomocí toho, že si opravím věž. Počkej, ale zase radši jako nebázni, jo. Radši pojedeme na tu redukci, než na to háčko, když tak vidím, jak s ním letíš. Tak, teď teda musím doleva, já jsem měl doprava, jasně, já musím doleva a držet se stále doleva zatím. Jinak jako zatím jediný místo, kde jsem nějak tady se pral s terénem, já vám to pak ukážu na mapě, bylo takové místo, kde je bahno a hluboký sníh. V tom hlubokém sněhu se tomu skautíkovi teda jako vážně moc nechtělo. A bahno samozřejmě mu taky nedělá příliš dobře. No tak jsem vybral nakonec dobrou cestu. Takže paráda, to jsem ani nečekal. Bylo to lehčí, než jsem si myslel. Tak, no, ještě popojedem s tím přívěsem. Tak, není to nic moc, ale určitě to přijde vhod, že? Materiály, které jsou ještě vhodné, můžeš klidně používat. Aha, takže to je nějaký 1270 bodů zkušeností, 11450 peněz. Koukám, že s penězma se sice hodně teda plásli přes kapsu, ale jak si je to s těma materiálama? Jedny betonový, ne, betonový panely neomezeně. 3 cementy, betonové desky neomezeně a tím to skončilo. Aha, takže kovový trámy už nebudou. Aha, dobře. Jo, takže tahle cesta sem vede taky. To je tady jako jenom takhle vyčuraně kolem dokola. Něco se mi dalšího tady odkrylo. Výzdoba města. 4 kvádrovalcový play, 4 betonové desky.
To si necháme samozřejmě na někdy jindy. Vyplavené ztráty mám já to. Jo, to jsou jasně. Ano, to je ten přívěs a náhradní díly a to se má dovést sem a tam si nejdřív musím odkrýt tu západní blokádu. No, jenže to dříví mám já až tady. Co je potřeba na opravu toho mostu? Problémy s mostem jsou kovový trámy, který nemám. Dobře, to taky nemůžem dělat. Co tu máme dalšího? To je potřeba materiál. Nízkoložní návěs dovez do garáže. To bychom mohli udělat. Tady se totiž dá projet přejet skrz. A na to bych si možná mohl vzít to Volvo. Jo, tak ještě uděláme tohle a tím to asi pro dnešek ukončíme. Takže já tady Miloskány nechám. Přesuneme se do garáže opět. Aspoň se podíváme na to Volvo, jak vypadá. Tak, tady máme ty Scania, vidíte, dvounápravovou. Tady máme tu, co používám. Tady máme, ale kůž, to jsem nechtěl. Tady máme čtyřnápravovou a tady dokonce pětinápravovou. A tady máme milé Volvo. Takže já koupím nějak podezřele levný. No jo, no, tak je ošklivý. Podezřele levný a ošklivý Volvo. My máme dokonce silnější motor, 460 koní. Je to o trošku, ale ne o mnoho. Tak, co je terénní? Economy nechcem, e-shift nechcem. Aha. No, to teda nevím, co je. Dobře, tak já tam dám tuhletu, protože je nejdražší, ale tak, aktivní, stejně je zadará. Pneumatiky, doba, no už takový strašný válce, se mi nelíbí, teda, ano, tak ty offroadový taky nic moc. Univerzální jsou v bahně průměrný, no, kdyby byly v bahně aspoň dobrý, no, ale já přece tam nebudu dávat takovýhle strašný. To mně přijde jako čítování, vážení. To mně už přijde jako čítování, to už nechci. No, já tam dám ty univerzály, no, jako ano, hodně si tím snížím to, ale jako tohle to už jsou jako fakt pneumatiky asi příliš to, tak naviják. Asi tenhle je lepší, tak asi, tak chceme normálně nízký závěs. Proč tam mám čtyřikrát dřevorubecký rám, nevíte někdo? Můžu si tam dát i jeřáb, tak proč ne, že jo, když už. Já tam dám nízký závěs, asi radši tenhle, než tady ten. Tak, co tu máme dále? Majáky, to nepotřebuju, zahrádka. Roof lights, a kde je máte? Nejsou. Tady můžeme dát dopředu mříž nějakou strašnou, ale to nepotřebují. Můžeme dát tady spoiler na střechu, tady to jsou schůdky nějaký. A tajší, to tam dáme a tohle to tam taky dáme. Sice to bude vypadat jako silniční táž spíš, ale to je jedno. No, popravdě ho taky budu mít jako silniční. No, takováhle, to by byla nádherná barevička, že? Ježiš, tady je barev. Zelenou metalízu, panečku. To jsou věci, že jo? Asi dáme zelenou metalízu, proč ne, že jo? Tak. Jak to vypadá vevnitř? Jo, dobrý volvíčko, to jo, jako jo.
Uvidíme, jak to pojede, no. Tak, no takže se vydáme pro milý ten přívěs, návěs. A pokud se mi povede dostat přes řeku s těmahle gumama, teda je to nějaký nestabilní, hrozně se to naklání. No, kdybych měl opravený ten most, tak je to sranda, že jo? Ale jelikož ho nemám opravený, to taková legrace už zase není, jo? Tak, tady opatrně, takže očiáme oko. Tak už tady doleva. Ne, až tady daleko, daleko, předaleko, až tadyhle. Tak, ten úkol je, který to je. A to byla zakázka nějaká, že? No tohleto. Tak jo, no já jsem jenom zvědav opravdu, jestli se mi podaří tu řeku přejet. Teda jako pravda, ta palubka jako je Volvo, ale tady se podíváte napravo, tam normálně tlačítka jsou přikreslený texturou dřeva, to už moc v pohodě není. To zase někdo odflák teda trošičku. Tady je taky nějaký skladiště. Jo, to je jasně, to je u té železárny. No, železárna tak bude muset si vyrábět ty ocelové trávy. No, to. Pak budu se podívat, na co to zase na to budou potřeba válcový plachy, který taky nemám, že? No nic, no. Tak. Však mi na to postupně přijde, co se kde dá ukrást, sebrat, použít. No a teď nastává ta legrace, protože nevím, jak s těmahle gumama budu schopen přejet tu řeku. Jo, ale tam ty balóny, to mě fakt přišlo už jako čítování, to už. Tak jako teda zatím ku podivu jede jak děs, jo. Jsem teda nečíkal popravdě, jo. To už, já už tady jedu na šutry, mám je tady doprava samozřejmě. No a teď zase jeden kus doleva zpátky, protože jsme to mírně přejeli. Já bych odsud samozřejmě mohl brát to dřevo na ty závaly, ale to si no, na závaly. To si necháme na příště, tentokrát nikoli. Tak jo, já to objedu spíš tady takhle napravo, když vidím tu silnici, to mně přijde jako rozumnější. No, tady máme milý návěs, no takže jo, naberem, no a zase frčíme stejnou cestou zpátky. Takže opět, žádný těžký úkol. Zakázka teda spíš v tomto případě. Ajajajajajajaj, no tak to není dobrý, protože jak vidíte, tak on má ten závěs strašně vepředu. Tak to mě mrzí, protože teď je to opravdu zase jako čítování. Nic, tak to se mi nelíbí. Takže, protože já mám tam ten prodloužený rám. Vrátit do garáže. No jo, no, to je bohužel riziko modů, jo, tohleto. Tak, takže chassis extension jsem dal do háje a ještě se podívám, jestli ten jejich saddle low není víc zadu.
Není, podle mě je to to stejný. Dobrý, tak jo, tak ale každopádně jsem odstranil to prodloužení rámu a to doufám bude stačit. To jsem se omlouvám, jsem si toho nevšiml, že to tam je, no ale nevadí, holce, projedeme ještě jednou, naštěstí to není daleko, s tou řekou taky nemusím mít starosti, protože jsme ji přejeli jako ďas. Takže prostě jenom zbývá zopakovat ti tu cestičku. Tak tady opatrně, ať to zbytečně neomlátím to auto, je to ještě nový. A to se záruka nevztahuje, jak si asi. Já doufám, že tentokrát už ten návěs bude nabrat dobře. Máme kamerky tady přímo na palubce. No vidíte, to jsem si všiml až tady prvně. Nevím teda, proč tam mám takhle záběr na nápravy, ale... Nevím, jestli to má nějaký smysl, ale dobře. To tamhle ta kamera za autem, to jako bych chápal, to je určitě dobrá věc, ale... Je to už je tady. Je, no, dobře. Ještě jsem se zarazil včas. Bych jel vesle dál a dál a dál, až bych dojel nikam, kam nechci vůbec. Pak tady musím zkusit projet s něčím jiným, mně se chod zdá, že to jede nějak příliš dobře tady tudy, jo, ale... Takže... Ale přitom jsem si schválně, jak jste viděli, dal univerzální pneumatiky, které by měly být horší. Já zase jedu tady, kde nemám. Tak, no... Já myslím, že nám to časově vyjde tak nějak akorát, pokud ještě něco někde nezvorám, tak by to mělo být tak akorát, že to dovezu do večera a tím skončíme. Tak jsme zde, takže chvíle napětí, jak to dopadne tentokrát. Jo, to už je v pohodě. Dobrý, tak jo, takže to jsme vyřešili. Chci se teda trošičku... Jsem se zbytečně jednou projel navíc, ale co se dá dělat. Kam vede tohle? K zatopenému závodu. Tady já mám nabraný. Dobře, tak to mě netrápí. Přemýšlím... Moment, když se podívám na tu zakázku, nezbyde mi ten návěs. Kde to ty deseš tady? Ne, nezbyde. Kdyby mi zbyl, tak bych si na něm tady rovnou dovez ty dřeva, ale jelikož to vypadá, že zmizne, tak bohužel. No nic, co se dá dělat. Mimochodem tohleto je jako návěs amerického typu, jo. To v Evropě vůbec takovéhle návěsy většinou se moc nepoužívají. Tam jsou ty nízkoložné, poněkud jiné. Tak, tady si asi trošku couvnu. No, už se šeří, bude to tak akorát. A mně se zdá fakt, že to Volvo jede nějak až příliš dobře.
Já mu zkusím dát slabší motor, ale stejně jako... Jako já čítovat nějak nechci ho zbytečně, to opravdu fakt ne. Tak jo, doleva. No tady bych sice mohl doprava taky, ale jedem po asfaltce. Tak no, už vzhůru po asfaltce do garáže. Co mi to tam svítí, nejsem připoutaný, no jo, no, tak... A ještě tam, co tam svítí, diagnostika motoru, jo. No to teda jako, co jste mi to dali za auto, rozflákaný. Ještě tamhle vlevo, co to tam je, nedostatek vzduchu, nebo co to je, já nevím, já nevidím, je to moc malinkatý. Jo, tady zase pomalu, nebo to rozmlátím. A to nechceme. To je krásný nový zářivý Volvo. A je to rozmlátil, to fakt jako ne. Aha. Všem jsem trošičku tady uvázl, takže to musím vzít trošku tak, dobrý. Zrcátka jsou vůbec, jo, tohle je nějak nastavený, že vidím příliš velký kus auta a skoro vůbec silnici. Tamhle taky. Ale tak jako co, jsou to mody, nemůžu od toho... Nebo takhle, můžu si to přát, ale to neznamená, že to bude tak, jak bych chtěl. Tady jsou, ty nám budou sloužit ještě spoustu let, díky za tu dřinu, tady máš výplatu 430 bodů zkušeností, 4800 peněz. No a já si asi na příště připravím to dříví a budem opravovat ty dva závaly, protože jako nemůžem zatím dělat... Nemůžeme zatím dělat nějaký ty jiný opravy, jelikož jsou na to potřeba ty různý ocelový ty. Já jsem si dojel sem, protože tady je návěs, na kterým jsou dvoje prkna. Jo. Já jsem tam teda s tím scoutem, protože jsem původně myslel podle té ikonky, že to není návěs, ale přívěs, ale samozřejmě jsem se spletl. A ještě jsem říkal, že vám ukážu tu věž, že jo, že jsem tam někde viděl. Kde to bylo, někde to tady bylo. Jo, tady strážce se dívá, potřebujeme dvoje dřevěný prkna, což v pohodě to by nebyl problém, ale dvakrát válcový plech, který bohužel bude muset vyrobit, no. Jo, protože tady už jsme, tady byly jenom ty dva a ty jsme tady ukradli, takže tam už zbyly jenom cihly, těch je tam neomezeně a jedny betonové panely. Takže to teď určitě... Nemůžeme dělat, ale můžu dělat tady ty východní blokáda, kde jsou potřeba čtvrý prkna a západní blokáda, kde jsou potřeba dvoje prkna. Takže já si asi vemu na to Volvo ten návěs modový na 6 pozic a tady rozeberem 3 dřevostavby a dovezem to sem. Dobrý, pro dnešek je to všechno. Já vám děkuju za pozornost, mějte se krásně a ahoj.